Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Eliša Online a dnes po dlouhé době budeme znova připouštět. Já jsem tady úplně po 14 dnech, tyjo. Já se omlouvám za moji neaktivitu, já jsem strašně ráda, že to za mě teď vzala Freecore, protože teď by nějak nebyly videa, tyjo. Já jsem chtěla vlastně před 14 dny nějak zprovoznit ten Equestrian, což se mi teda nedařilo. Já jsem si to teda stáhla na telefon a tam jsem zjistila i, že je to takový složitější a já nevím, jak by to fungovalo i na ten emulátor, jo. Takže jestli vůbec má cenu se s tím nějak prát, hele, nevím. Asi to zatím nechám být. Dneska znova bude taková ta klidná část. Jinak ty já jsem úplně ráda, že dneska vlastně můžu točit. Já jsem moc neměla teď čas, abych pravdu řekla. Já jsem pomáhala kamarádce se stěhováním do nového bytu, takže to bylo docela náročný. A na jednu stranu, jak je teď pěkně, tak člověk, když už po takovém lidi někam chtěl jít, tak ne k počítači, ale ven, takže doufám, že to chápete. My zkusíme znova teda toho vraníka a počkejte, já už nevím, ty, co se co dělá, to je úplně hrozný. Tebe vyhodíme a máme hned 3 sloty. Tebe. Já vím, tebe tam můžu dát, protože ty máš všechno kudrnatý a na tebe jsem předtím čekala. Šup, za 10. No, ten má dobrý staty. Je krásný. Tak. Víte, o co se snažím? Prostě furt ten vraník se vším kudrnatým. Buď černá nebo bílá. Šedou mám, šedou nechci. Už jsem jí měla 5krát. Takže dneska, hele, po té dlouhé době já doufám, že budu mít takovou, dá se říct, nový start, hele, já chci nový štěstí u té Eliše. A chtěla bych už nějakýho krásného koně mých snů. Já už vidím, že se mi to jen jinak povede z nějakého random. Wow, 25 tisíc, tak to bereme, to jsou dobrý mrkvičky. Jinak, jak se máte, lidičky, hele, můžete psát do komentářů, co třeba děláte, nebo co budete dělat, hele, za chvilku se nám blíží teoreticky prázdniny, jo. Květen, červen, to je 2 měsíce. No, květen vlastně už. No, to strašně rychle utíká, to je strašný. Jo, člověk úplně ztrácí pak pojem o čase. Co, tebe nechceme, připraveno? Ale ne u mě. Já chci toho vraníčka, hele, tam ten seznam dám pryč, mě to vždycky irituje. Možná by to i dává menší šanci vlastně získat toho vraníka, nevím, já mám takový blok na tohle. Hele, tebe nechcem. A zbíl bys byl krát. O! OK. Mhm. Staty. Tyjo, kdo ho snět? A jenom má 1,5. Tak dobrý, no, tak vlastně někdo bral se mnou. Kde seš? Tady. Prosím, od tebe hřívu. Od tebe, vlastně by bol, máš i ten odsaz. Od tebe buď tu barvu. Ale ne, hlavně ne tvojí hřívu, jo. A tak prý nic, hele. Když jsem, když si neumím vybrat, tak nic. Hele, hro. Děkuji. Já teď nevím, kolik je hodin, aby náhodou nebyl ten restart, tyjo, to bych se netrefila zrovna dobře. A zrovna, když je tady ten krásný kůň s tím ocáskem, to teda ne, jako, to musíme využít. Ne, bílá, ale ne barva, kterou chci. A staty dává úplně kvalitní. Schválně, jo. Jdeme v rychlosti. Číro. No vlastně z téhle hřívy existuje číro, no. Nechci tvoje číro, já chci tuhle hřívu. Už konečně. Ne, co tady děláš? Jsi se taky pěkný koníček, ale... Kdybych tě úplně potřeboval, teď tě nemnožím, hele. Šup, koukneme. No, normální. Ale hro. Hro. Čup. Já mám pocit, že ho někdo bere se mnou, protože
Říkají, že to beru takhle, padá to tak rychle, nebo už jsem si fakt asi odvykla, já nevím. Ne, a znova nic, tak jako nový start žádný nebude. Sice 16 000 mrkví, ale může být furt lépe. Už má dvě. Takže pravděpodobně ho zase někdo bere se mnou, někdo číhá po krásných koničcích. Hele, jako kudrnatý odstas, jako co člověk chce, viď? Oh, konečně! A oh, černá, prosím, aspoň jistoty. Ne, jo. Aha, jako může být furt, tak já ho dám rychle virus hned. Ne, úplně stejně? Ne, ty máš tu osy. Ale ty jsou fajn, hele, tebe bych pak mohla vytrénovat. Ale není to úplně to, co jsem chtěla, takže možná potom s Freecore až půjdeme někdy zase jet závodem, vždycky jezdíme mezi sebou, ale už bychom to mohli jednou natočit. Tak bychom mohli dělat nějaký video už se závodu, protože by to bylo taky fajn změna. Se pak domluvíme. O, oh, zase ocasek, ale ta hříva furt nejde. Hele, dáme ještě jeden pokus. Hokus pokus. Ela, prosím, unovraníkos. Asi tam nebude. Nevím, jestli se mi to laglo. Tak nic. Jdeme hledat dalšího potenciálního ženicha. Děkuji moc. Jakýho levnýho, prosím? Ne? Ty nejseš na můj stat? Ale jak je levný, jako. Ne? Ne? To taky není ono. Hele, myslím, že to dáme znova. Se tady přidávají nový koně, ale ne levný. Co to tady je? Ale tak jdeme dál. Kde jsem byla? Lekaj, šup. Znova ten ocásek, i ta hříva, 175. Takže, prosím, do toho, čiňte. Ne, tebe, když s bílou, taky nejseš úplně k zahození, ale radši tu černou, když už, hele. Ok, tak nic. Se to rozeběhlo a pak se to jaksi zastaví. Jo, proč se vůbec koukám, když měl 159? Tak prosím, puničku, hele. Takže máme jednoho vraníka s kudrnatým ocasem. Sice nedal staty, ale to se pak dá dotrénovat. Chtěli bychom tam vidět ještě jednoho aspoň. Pro ten pocit, že v polovičně jsme to nějak dali. Máme tam sice toho full kudrnatýho kravmatána, jak já tomu říkám. Ale ten se narodil kdysi, jenže člověk, jak tam nechodil, tak ho tam zapomněl dát, no. Mezi tím vyrostl. A myslím, že už jednoho takového i mám. Já si nejsem jistá, pak se kouknu. Kouknu se třeba, jaký by byl lepší, protože jak já se furt snažím o ty vraníky, tak já vyhazuju půlku mých koní, který úplně jsem milovala. Ale aspoň ten pocit prostě, že si je můžu vrátit, takže jednou, až budu úplně spokojená s mými koníčky, tak prostě si je pomalu navrátím. Hele, nechám si třeba zase jeden slot. On se stejnak postupně zase přidá další slot, další, tak pak se můžu snažit o další íhahánky. Ty, ale ten vraník dneska fakt nejde. Já mám dneska nějakou smůlu. A prý tady mám být dlouho. S vámi hezky pokecat. 149, co to je za staty? Hele, jakož většinou, když to má kudrnatý ocas, tak to nejde. Já nevím. A pak budu množit s nějakým, co má normální ocasek a hned se to bude rodit. A, je tam, a černý zase, full black. I staty, nedá. Nedá. 160, proč mi to děláš? A furt to může být ten full vraníček.
Konečně je to tady. Já budu brečet. Bože můj. Tak to jsem netušila. Ježíš, já mám takovou radost lidi. Po dlouhý době, já jsem tady 14 nebyla. Já jsem to chtěla už vzdát, říkám, že dáme pár pokusů. Ježíš, já mám plně radost. Tak to ne, ne. Tím pádem. Speed blessy, já ti děkuji. Počkej, to bylo z Alekaje. Pozor, pozor, pozor. Hele, uděláme to takhle. Je mi úplně jedno, že on není. Že má 160, ale tohle. Já to zkusím ještě. Já to zkusím ještě. Mě to udělalo takovou radost. 160. Je mi to úplně jedno, že má 160. Mě jde o to, že je to full black. Takže můj další cíl bude udělat vlastně ještě s tou bílou hřívou. A jsem happy jak dva grepy. Do prdele, tak tohle se... Hele, víte co? Takže tady tenhle koníček bude pryč. Sice on je úplně black, on nemá ani... Ne, má lisinku, aha. Má asi úplně stejnou, nevadí, hele. Tenhle bude pryč. Ty jsi velikej. Je sranda válece v saně, okej. Okay. Děkuji moc, Lukasi, byl jsi tady užitkem, pak se přejmenuješ. Ještě jdeme párkrát množit. Jestli tam bude nějaký, třeba tam bude i s tou bílou. To bych chtěla už hodně. Tak to ne, ne. Tak to ne, ne. Můj sen byl naplněn. Ježišmarja, to tak dlouho čekala od té doby, co byla Eliša, 7 let nebo kolik. Jsem chtěla full curlyho bleka. Ježiš, já to tady budu rozdychávat hodně dlouho. Takže, lidičky, další cíl bude prostě ten s tou bílou. A potom, hele, potom už asi to... Hele, dneska mám asi dost. Já ho budu muset vytrénovat, přejmenuju ho. A... No, hele, to je všechno. Budeme, kolik mám vlastně? 167, 75. Není na tom tak špatně, hele, to se dá. Ty vadio, tak to jo. OK, dámy a pánové, tohle je všechno. Já mám strašnou radost, takže... Já vůbec nevím, co mám říct. Já mám mega, mega epickou strašnou radost. Ježišmarja, konečně. Tak jo, lidičky, my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!